Zdravím, já jsem Tommy a jsem jeden z majitelů serveru Urobik SMP. Já a Bababan jsme se po 3/4 roce rozhodli, že vytvoříme opět politický Minecraft server, který bychom rádi udrželi alespoň na 2 měsíce. Já jsem Tommy, majitel a platič Minecraft serveru. Bababan je zas majitel Discord serveru, přičemž tak nějak velíme oběma serverům. Toto video vzniká dne 4. května a v tomto videu mám za úkol vás provést serverem a vysvětlit vám pravidla hraní na serveru, zakládání států, žití v různých státech a ostatní věci. Jelikož toto video tvořím 4. května nebo máje, tak je dost možné, že se některé pravidla už změnily. Do píči, kdo mi zase píš. Pro orientaci jsem zde udělal rozdělení videa podle času. V popisku si jej můžete rozkliknout. Přesto bych byl rád, kdybyste dokoukali video celé. Pravidla máte vypsané všechny v Discord serveru v růmce pravidla v kategorii Text Channels. Zde najdete vypsaná všechna pravidla, které musíte respektovat. Časem je možné, že pravidla mohou přibývat a proto je doporučeno zkontrolovat si, zda nejsou nějaké změny. V tomto videu vám řeknu pouze pár pravidel, které jsou nejdůležitější a nejvíce porušované. Za prvé, neznalost pravidel neomlouvá. Pokud porušíte jakékoliv pravidlo z uvedených na Discordu v růmce pravidla a uvedete, že jste si ji nepřečetl, může vám být udělen stejný trest, jako kdybyste pravidlo znali. Pokud se budete snažit slovíčkařit, že je pravidlo napsané trochu jinak, a tým může být buď laskavý a neudělovat vám trest v případě lehkého porušení, nebo vám udělit plný trest. Berte to tu něco jako social credit. Za druhé, zákaz všech hack klientů, modů a texture packů, které můžou usnadnit hru. Toto pravidlo platí pro všechny hack klienty, mody a texture packy jako X-Ray a další závažně ulehčující prvky. Toto pravidlo neplatí na mody například jako Light Overlay, minimapy, Not Enough Items a podobně. Toto pravidlo neplatí na klienty jako Feather, Labimod, Bedlion, Lunar, Alpine, Silent a podobně. Texture packy jsou povolené skoro všechny, kromě těch X-Ray. Za třetí, zákaz krádeží a griefing. Na tomto serveru není žádný plugin, který by povoloval tvořit rezidence a ani tomu tak nebude. Nesmíte krást na území ostatních států a nesmíte ničit jak stromy, tak různé ostatní materiály, tak i baráky a různé ostatní stavby na území jiných států bez povolení prezidenta nebo vůdce dané oblasti. Toto pravidlo platí i při válečném stavu, tudíž i občanské války. Za čtvrté, docházka. Pokud jste si vytvořili stát, je důležité znát, že musíte na serveru býti aktivní alespoň 1 až 2krát týdně. Pokud stát nemáte a jste pouze jen občan, stačí 1 až 2krát za 2 týdny. Není určeno na jak dlouho, ale AFKing se nepočítá. Věřte tomu nebo ne, máme pluginy na to, jak to zjistit. I přes tento limit jsme rádi, když se zde objevíte častěji a my tak víme, že server má ještě nějaký smysl. Za páté, berte server vážně a vytvářejte si vlastní historii a personu. Toto pravidlo nesmíte brát až tak vážně, že byste svým chováním proti sobě poštvali celý server a pak se divili, že vás nikdo nemá rád. Je potřeba, aby server měl alespoň nějakou zábavu, ale nepřehánějte to. Toto je vše z pravidel. Pokud byste měli nějaké otázky, napište pod toto video do popisku a já vám odpovím na cokoliv ohledně serveru. Prosím vás ještě jednou, neporušujte pravidla, jinak můžete být zabanováni. Máme na to pluginy a jakmile bychom zjistili, že někdo porušuje pravidla, může být vyhoštěn ze serveru. Vytvoření státu a soužití v státech. Jakmile se připojíte na server, budete vyzváni k tomu, abyste si přečetli pravidla a do chatu poslali svůj nickname. Nickname pak A-Team dá na whitelist, abyste se na server mohli připojit. IP a verzi serveru najdete v růmce. IP adresa v kategorii info. Teď se vás bude tázáno, zdali chcete svůj vlastní stát anebo se k někomu přidat. Abyste se přidali k někomu jinému do státu, musíte se nejdříve zeptat majitele státu či vůdce. Maximální počet hráčů na jeden stát jsou 4. Pokud jste se rozhodli u někoho být, požádejte majitele státu, aby napsal do chatu na Discord serveru mě, tommy.uzmv, aby změnil ve státech údajích členy státu. Pro vytvoření státu je potřeba, abyste mi napsali do chatu na Discord, že si chcete vytvořit stát. Na tvorbu státu je potřeba hned několik věcí. Za prvé, podívejte se na mapu, která je v Discord roomce mapa vlajky, či mapa státy, v kategorii mapy. Zde najdete území, které není zabrané, vyznačte ho a pošlete, že chcete zde vytvořit stát. Prosíme, kroďte se trošku v zabírání území. Za druhé, vytvořte pro váš stát název a vlajku. Vlajka ani název se nesmí shodovat s vlajky či názvy států, které existují v reálném životě nebo na serveru. Vlajka též nesmí obsahovat směšné prvky, které ani nedávají logiku být na vlajce, například zasraný burger. Název nesmí obsahovat jméno vůdce.
Pokud nemáte možnost si vlajku vytvořit nebo nemáte kreativitu, můžete požádat někoho z lidí, co mají na Discord serveru roli Flagmaker. Ti vám mohou pomoci vytvořit vlajku vašich představ. Za třetí, pojmenujte hlavní město. Hlavní město si můžete buď vybudovat, nebo použít k tomu nějakou z vesnic. Je možné, že si založíte stát bez vesnice. Tím pádem budete mít moct jen jedno město v údajích a toto hlavní. V tomto případě si jej musíte vybudovat. Podmínka pro uznání vedlejšího města je alespoň 5 baráků a 5 villagerů. Za čtvrté, důležité údaje, na které se vás v rámci tvoření státu budeme ptát, jsou zkrácený název státu, kdo je vůdce státu, členi státu, zdali je členem nějaké ekonomické či politické či obranné aliance, oficiální název státu, vaše ideologie, názvy měst ve vašem státu, musí být pojmenované všechny, a náboženství. Seznam povolených náboženství a ideologií máte vypsaný v růmkách náboženstva a ideologie v kategorii info. V případě tvoření aliancí a různých skupin můžete napsat do chatu, pingnout jednoho z majitelů a ten vytvoří zase růmku na údaje o alianci. V případě vytváření neuznávaných států to samé. Zvětšování území je povoleno pokaždé, když zrovna napíšu, že jdu zvětšovat hranice. V tu chvíli může každý poslat svůj návrh na zvětšení. Pokud nenapíšete včas, hranice vám přidám příště. V případě vyhlašování války nebo občanské války též musíte psát majiteli, aby to oznámil. Ostatní podmínky se můžete dočíst v pravidlech nebo napsat pod toto video do komentářů. Toto je základ, co potřebujete vědět v rámci hraní na serveru. Pokud byste měli nějaké další otázky, pište do komentářů, kde se vám budu snažit odpovědět. Užívejte si na serveru a budujte svůj vlastní personu, město, stát, propagandu a ostatní prvky zábavy. Díky moc za sledování a vítejte na serveru Urobik SMP.